tam skoro furt ne. A teď řekneš tam, jako jestli tam budu, že tam asi nebudu. Jsme docválali zrovna. Jele, rozhledná, půjdeme tam s koněm. Prý taková z toho okýnka, taková hlava koně, tyjo. Saví, jdeme, šup. Ježišmarja, my jsme tady trošku uklouzli. Hop, běž. No, kdyby třeba náš Sebánek Kapánek zrychlil, tak bych ti tam zabrala, jo, ale nevím. Savi, zrychli, šup, jdi. Trošku zrychli, prosím, Savánku. Já si chci příště vzít zase velkýho koně. Jupi! Jo, Míša si vezme savana, žádný odmlouvání, Míša. Míša si vezme savana. Jo, tak. Dobrý. Tady je to pěkný, tam mám. Že... Jo, zeptej se jí. Na co? No tak Savánek už se mi tady rozklusal, že jo. Já se teď modlím, abych Tyjo, jak dupem. Hop. Šup. Čálej. No to nemyslím. Tak já to natáčím furt, jo. Pěkné. Máme vinici dole. Hele, zvedneme zase na tu fotku tak jako všichni ty ruce. Tady nám to Savan bere přes. Au, přes šípky, au. Já mám rifle. Jo, bičíkem. Pojď. Ne, Žaví, to nebylo na tebe. Protože on totiž zaklusal. Já chci tamhle na tu horu hříb. Tamhle na tu horu hříb. Pej, Míšo, tamhle na tu horu hříb. Tady je to pěkné, tady až budu mít koně, tak si tady budu s ním furt projíždět. A ty půjdeš se mnou, protože ty budeš mít taky koně, je to rozkaz, Míša. Au, ty vole, mě bolí hlava z té přilby, opět. To minulý video už má 22 zhlédnutí. No to takový to na ty výšce. A jak jsme vyklízeli ten výběh, tak mi tam kamarádka napsala fuj, málem jsem se poblila. Měla jsem použít tu radu, mám si vzít kýbl. Ale ta rada byla až potom. Ježiš, tady je to hezký.
udržím, protože si musím savánka našeho zkrátit. Hop, hop. To je sranda, jak jde Amigo, podíkám ho tady. Tu. Tady máme šípky. Hej, Míšo, malá. Víš, to by byla sranda, kdyby si teďka všichni koně tady přes ty šípky roztryskali. A to mě vůbec potřebovala Míša. Ale ne, ty vzadu. Tak si říkám, že... Sabí, prosím, zrychli, prosím, savánku. Ale chápeš, on nejde. Já ho pobízím furt. Víči, pořádně. Na to zabírá, ale aj. A jo? Budeme klusat. Tichá pošta. Já ti čvála, já si zkusím, kde si to udržím, ten foťák. Tady budou ty ovečky někde, ne? Tady bývají ty ovečky, hodně oveček tady bývalo. Ale nevím, jestli tady. Napředu. Tak podívám se, šup. Já jsem to udržel. Jupi. Dobrý, Míšo. A taky děláš tam mě. Tak samozřejmě, jinak by to nebylo ono, ne? Překážka. Tady je to pěkné. Ten podzim a takhle jet. Ne, kábel jsem si nevzala, já jsem ti ho tam nechala. Čekaj. To je krása. Krásný výhled až z Znojmu, ale nejde to, protože tady drncáme, protože krušem a za chvilku přestanu, takže to asi líp uvidíte. Tak. A co je hrozný? Co, Míšo? Míšo, co se děje? Je to si taky děda, jsem hrozná drobná. Počkej, a co? Stejně nebudu. Bez Míši učitelky by to bylo ještě horší. Co to bylo? Ale ne, to tam třeba. To je taková dobrá jízdárna. Akorát kdyby to nebyly ty kaluže, hele. Výhled na město Znojmo. Já to teda vidím líp, ale na foťáku se to moc se to líp nevidí. Tak co asi dělám? Hele, tam nebydlím! Tamhle by, počkej, tamhle je to. Ten vítr je hrozný. Tamhle je, tamhle. Teď musíme najít Kaufland. Míšo, hledej Kaufland. Jo, on je tamhle dole, jak je taková ta... Ok, tak ahoj.